Ahoj, já jsem Giuseppe, jsem tu se svým synem. Čau lidi. Dneska jsme si pro vás připravili tu krabičku. Je to Zapdos X, která už takhle obsahuje dvě první kartičky. Zapdos X a Electrabus. Tak co, otevřem to? Jo. Tak jo. Tak se to nakneme. Takže tyhle ty dvě kartičky. Jako první Zapdos. Další karta je Electrabus nebo Bus. Nevím, jak se to čte. Electrabus. A jako další je tu velká karta. Zase Zapdos X. Tak a k tomu jsou tady 4 boostery, který si postupně otevřeme. Jdeme na to? Jo. Tak, otvírám. Bílý kód. Tak ne. Tak to odkryt. Už po třetí, si myslím, nebo po druhý? Nevím, kolikrát to máš. Tak kouknem. Tak co tam dneska bude? Energie. No a ten je holo. A energie. Basic energie. Tak, jdeme na další booster. Tak. Už po druhý. Pikachu. No, obě pro kámoše. Ale ten asi máme taky po druhý, to taky pro kámoše. Bulbasaur. No, vidíš to. Je pěkný. Ten byl v prvním, ne? Nebo ten v nějakém bude určitě. Asi jo. Hele, zase ten holo. Ty si to vůbec nevšímáš. Nevím. To je nějaká asi cenější kartička. A Bulbasaur, to je můj oblíbenec. A energie. Schválně. To jsem zvědavý, jaký bude tvůj oblíbenec. To byl ten Pikachu. Pikachu Jo. bude tvůj oblíbenec. Tak jo. Dratiny. Growlithe asi. Geodude. Jigglypuff. Netuším. Nějaká moucha tady. To je Butterfree. To je motýl. Ty moucho. Lapras. Mim. Tangela. Holo. Vileplume. No, číst to správně asi nebudem. A basic energie. Akorát se třpití, takže asi holo. Je nějaká asi lepší. Teda. Nejsme teda žádný znalci kartiček. Začínáme s tím. Snad se dopracujeme jakoby dál. Tak, poslední booster. Tak. Metapod. Po čtvrtý nebo po třetí. Ponyta. Další Pikachu. No, vidíš to. Tak to asi je pro kamoše už.
Tak. A co je tady? Holo. Holo Pokémon. To jsou nějaký A tady ta energie. Hmm. To byl poslední booster. No jo. Tak, to máme za sebou. Pak bude sranda to dát do alba. Takováhle hromada. Ale, no, pro dnešek je to všechno. Tak čau lidi. Sledujte nás a uvidíme se u dalšího videa a dávejte lajky a odběr. Tak jo. Tak, čau lidi. Čau lidi.